Dobře, hned tě svlékneme z těch příšerně studených šat. Ne. Co to bylo? Já nevím, vážně nevím. To sklo tam bylo a najednou bylo pryč. Bylo to nějaké kouzlo. Žádný kouzla neexistují. Pan Harry Potter přístěnek po schody zobí ulice Kvikálkov. No ne, Marč je nemocná, snědla něco špatného. Tati, podívej, Harry dostal dopis! To jsem, to je moje! Tvoje? Kdo by ti tak mohl psát? Neděle je bezvaden. Podle mého názoru nejlepší v týdnu. A víš, proč, Dudley? Protože v neděli nechodí pošta? Máš pravdu, Harry. Nechodí pošta. Žádné zatracené dopisy, kde pak? Ani jeden pitomý dopis, ani jeden. Ne, kde pak? Ani jediný mizerný zat... Peace!